Takže ahoj. Dneska bych vám chtěl ukázat knížku, která změnila můj přístup ke středozemi jako takové, ne, že by nějak ovlivnila můj moje nazírání na ní. Ale kdykoliv teďka čtu, a že čtu, řekněme, každý rok, tu sérii knih o Tolkiena, tak tady to je pro mě skutečně, jak je tady nahoře napsáno, nepostradatelný průvod se světem. Já jsem prostě tu knížku koupil v roce 91 nebo možná, že 95, já teď nevím přesně. A napsala ji Karen Vin a přeložila ji Stanislava Pošustová. Já vám teďka ukážu, co v té knížce vlastně je a proč mě tak strašně ovlivnila a proč vlastně ji tak při tom čtení těch knih vlastně potřebuju. Takže už tady v obsahu je zřejmé, že kniha obsahuje mapy, plánky a bojiště všech vlastně knih, které Tolkien vydal. Tady vidíme první věk, tady vidíme druhý věk. Když otočíme, tak je tady věk třetí, což je ze Silmarillionu. Pak jsou tady regionální mapy, to znamená mapy míst, které se v knihách vyskytují. Pak jsou tady mapy přímo k Hobbitovi a mapy přímo k Pánu Prstenů. A ještě jsou tady tématické mapy, to znamená mapy Středozemní jako takové. No, a tadyhle už potom máme začátek knihy, máme tady úvod, máme tady nějakou přemluvu a máme tady vlastně středozem jako takovou a její vývoj. Když se pojďme na další stránku, tak tady máme klasický, klasický, prostě tabulku klasickou. O tom, jak která místa na mapách vypadají a co ta místa znamenají. Je to jako klasicky u našich map obecně. A my se můžeme podívat na první věk. Tady je úvod a vždycky je tady ještě takový souhrn, co se vlastně v tom prvním věku kdy kde stalo. Takže tady například máme poledne Valinoru a návrat do Endoru. A je vlastně vždycky se dá ta knížka i sama o sobě číst a hledat v mapách, ale mě nejvíc ovlivnilo to, že vlastně když čtu knížky další, tolky je nový, tak všechno, co se v knížkách dočtu, já hledám v těch mapách. A to mi poměrně stížilo moje čtení, které předtím bylo jednoduché. Prostě jsem přečet knížku a šel jsem od toho. Pak přišla doba, když jsem si začal sám nějaké takovéto mapy vytvářet podle popisu v knihách. No a potom jsem sehnal tuhle. Pak jsem zase ty svoje mapy srovnával s tímto atlasem středozemě a zjišťoval jsem, nakolik se mi rozchází ty moje výtvory a nakolik jsou podobné těm výtvorům tady té spisovatelky. Jak je tady vidět, tak jsem si i dovybarvoval, protože to nebylo úplně tak zřetelný, tak jsem si dovybarvoval ta místa. No a tady už vidíme potom, že jsem dokonce i tady vlastně dotvořoval nápisy, což je třeba Nargotrond, kde bydlel tady Finrod Felagund. Je to vlastně takový plánek těch podzemních jeskyní, v níž se vyskytoval. Tady jsou Menegro, což se tisíc jeskyní, tam byl Tingol a Melian. A pokračujeme dál, potom přeskočíme něco. No a tady už vlastně máme potom takové i cestovní jakoby plánky putování Berena a Lutien. Tady vidíme vlastně potom popis těch, těch tras, které se tady na tom, na tom plánku vyskytují. Tady to potom pokračuje, další plánky, což je zase putování Turina a Nienor. No a dostáváme se dál a dostáváme se k belerianským bitvám. Tady to je první bitva, nahoře dole je druhá belerianská bitva. Tady mám i něco popsáno, to už jsem si dodělával sám. Tady máme potom třetí bitvu, dole čtvrtou bitvu, pátou a potom tady to je velká bitva. Jak vidíte, tak ty šipky jsou tam zvýrazněný. Některé místa jsou i nově popsané, kde třeba přesně to úplně nebylo, tak já jsem si i to dopsal k tomu, jak se později to místo nazývalo. Další kapitola je potom druhý věk. Tady přesně vidíme, jak se ve středozemi posouvaly národy, až se dostali do Numenoru, tady na ostrov. Z Numenoriců vlastně potom pocházel Aragorn. Tady vidíme nástup temných roků a tady to je přímo plánek toho ostrova Numenor. Tady potom vidíme výpravy Númenorejců, jak putovali ze svého ostrova. Říše ve vyhnanství a poslední spojenectví, to znamená, to je zase bitva, velká bitva na Dagorladu. A takhle vypadá další, třetí věk. Třetí věk to už je klasická středozemě, jaký známe, kde se odehrávají příběhy, které jsou prostě známé z knih, z těch nejznámějších. Tady je například království Gondor, a jsou tady potom další bitvy, popsaný je tady, jak se, jak se, velký mor šířil v středozemí. Takže těch plánků je tady opravdu hodně. Jak je vidět, tady je stěhování trpaslíků, stěhování hobitů, jak vlastně osídlili středozem. Je vidět. A tady máme potom už klasického hobita. Tady Lensto je vlastně kraj, kde bydleli hobiti, jižní čtvrtka, východní, severní, západní, zase to mám do označené a tady je potom velká východní cesta, po níž putoval Frodo, respektive nejdřív, nejdřív tam putoval Bilbo samozřejmě a po něm Frodo. Tady potom jsou další regionální mapy, další vzdálené místa. Tady vidíme Rovanion, temný hvost, který taky měl v knize samozřejmě svoje, svoje zastoupení. Jo, Tady vidíme prostě ty mapy, tak jak jsou, jsou seřazený, aby si každý mohl udělat obrázek. No a tady to už je opravdu kniha Hobbit. Tady vidíme zase nějakou předmluvu, úvod, a tady potom vidíme den pod ní, jak vlastně byl poputoval. A to mě strašně zajímalo, to jsem si právě seřazoval. Tady, jsem to, tady je to zaděláno v mapě, samozřejmě podle těch datumů, a já jsem se snažil vyčíst, jestli jsem podstatě pracoval stejně nebo ne. Nebylo to tak jednoduchý. Tady vidíme potom nějaká místa putování pod horami. Tady je Glumovo jezero, kde získal prsten Bilbo. A tady jsou potom místa, tady je zde ještě pod okap, to znamená, to je jedna z kapitol. Merdědovi dřevěné síně, to je přesně plánek, jak to tam vypadalo. Tady vidíme Trandulovy jeskyně, tady vidíme z kapitoly Pavouku na Fouku, to je vlastně, jak se odehrávala bitva mezi Pavouky Trpaslíky a Bilbem, tady vidíme potom jezerní město, odkud táhli pod horu, no a tady vidíme plánek osamělé hory a cestu, kudy vlastně tam trpaslíci s Bilbem přišli. Další kapitole, Pán Prstenům, je to něco podobného, úvod, klasická mapa, a potom jednotlivá místa, mohylové vrchy, tady vidíme uskákavého podníka hospodu, jak vypadala, jak byla zapuštěná do terénu. Vidíme tady roklinku, větrov, kam kde došlo k útoku. Vidíme tady potom Morii, kudy procházeli vlastně naši hrdinové. Vidíme tady Helmův žleb, kde se odehrávala velká bitva. A takhle můžeme pokračovat dál. Celým, tady vidíme vlastně potom město, že jo, samozřejmě Mina i s věží, s řezem věží. No a tady vidíme potom Dál stezka v Cirit Ungolu, kde vlastně byl, byl napadení odulou. Vidíme tady věže Cirit Ungolu, kde se odehrávají další kapitoly. No a potom, když se vlastně pojáme, tak tady je bitva u Hlásky. Tady je vidět vlastně rozmístění armád. A tady je potom bitva na pelenorských polích. Tady je opět e, potom rozpis, kde asi kdy zhruba byly. Tady je potom další, další plánek bitvy, což je odklíčení, a tady dole je závěrečná bitva, která se odehrála u Moranonu samozřejmě. Tady je bitva v povodí, když se naši hrdinové vrátili zpátky do povodí, což už ve filmu nebylo, tak se tam také odehrála bitva. No a tady potom máme ty trasy, jak jsem říkal, rozepsané den pod ní máme tady délku v mílích, počet hodin, kolik šli, datum, kolik ušli asi tak mil za hodinu, poznámky a kde tábořili, vždycky napsáno. Jo, je toho hodně, protože samozřejmě proti hobitovi pán prstenů byl delší. No a to putování máme vlastně rozdělené podle, podle takových určitých pasáží. Tady je vždycky popis, co se dělo. Je tady název z dna pytle do roklinky, vidíme dno pytle a putování do roklinky. Na další stránce potom máme z Roklinky do Lorienu, jak putovali hrdinové. Potom tady máme z Raurosu do Šeré brázdy. Pak se samozřejmě společenstvo rozdělilo a tak dále. Takže všechno to tady je popsané v této knížce. Tady je putování Froda a sama potom vlastně závěrečné putování k hoře Osudu. Tady máme celek takové větší. No a tady máme potom cestu domů. To znamená, kdy elfové odjížděli přímou cestou ze středozemě pryč. No a pak tady máme tematické mapy, což jsou takové, řekl bych, už spíš na bázi nějakých rozlišení pohoří řek, jezer, úbočí a úmoří a, a, a tak dále. Máme tady podnebí, jaké bylo. Máme tady potom ještě, ještě další, což je rostlinstvo, kde jak bylo rozmístěno po středozemi rostlinstvo a obyvatelstvo. Kdo obýval kterou část středozemě. No a potom tady je ještě jazyky, jak se šířily jazyky středozemí. A tady potom už je potom vývoj jazyků, taková, takový strom jazyků. No a dodatek horstva, řeky, politické útvary a tak dále. Podle jednotlivých potom míst. Takže tahle ta knížka opravdu se stala průvodcem a opravdu velkým průvodcem mojí Mých výletů do středozemě. Takže já vám děkuji za pozornost. A když se vám tato knížka podaří sehnat, tak opravdu to má něco do sebe a strašně to tu středozem jakoby člověku přiblíží a vlastně se odstnete úplně v jejím centru. Takže díky za pozornost a ahoj.